Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na to, jestli Barcelona našla náhradu za Neymara, dokonce se jedná taky o Brazilce a ne, není to Coutinho, nýbrž bývalý hráč Bordeaux, kterého Barcelona na poslední chvíli ukradla Římu. V dnešním videu si postupně prozradíme, o koho se jedná, ukážeme si 5 faktů o nové posile Barcelony, podíváme se, jak se změní taktika Barcelony, zároveň co to znamená pro Messiho a zda zůstane Dembele pouze na lavičce. A když se bavíme o náhradě za Neymara, tak se jedná o dalšího brazilského křídelníka, který si říká Malcolm. Je mu pouze 21 let, ale už měl ústně domluvený přestup do Říma, kde měl vytvořit úderné duo s dalším mladíkem Kluivertem a společně mohli podporovat dalšího talenta, tentokrát z Česka, Patrika Šika. A v Římě na letišti už na něj dokonce čekali fanoušci, ale v poslední chvíli se ozvala Barcelona a ta se zkrátka neodmítá. Celá situace se ještě zamatala, Řím dorovnal zvýšenou nabídku Barcelony, ale ta ji znovu zvýšila, což už Řím odmítl akceptovat, takže se i přes nesouhlas Římanů stěhoval Malcolm do Barcelony, kde by měl nahradit právě Neymara. Co se týče nějakých základních informací a herních vlastností, tak Malcolm je levák, který nejčastěji nastupuje na pravém křídle. Typologicky mi připomíná hodně Robéna, protože má silnou levačku, rád dělá kličku doprostřed hřiště. A má výbornou střelu z dálky. Naopak má slabší pravou nohu, což ho trochu limituje a v některých případech až příliš často ztrácí míče, což je ale vzhledem k věku celkem pochopitelný. Jako většina mladých hráčů je ovšem univerzální a dokáže nastoupit také na levém křídle, případně jako podhrot, ale k tomu se detailně ještě dostaneme v části, kde budu rozebírat celkovou taktiku Barcelony. Teď se podíváme na 5 faktů, které jste o Malcolmovi možná nevěděli. V roce 2007 se zúčastnil náboru do mládežnické akademie Corinthians, do kterého se hlásilo přes 400 dětí, ale jediný, koho přijmuli, byl právě Malcolm. Přezdívku Malcolm, kterou nosí na dresu, dostal po slavném Malcolmovi X. Je to možná trochu překvapivé, ale zatím neodehrál žádný zápas v prvním týmu reprezentace Brazílie. Nastupoval pouze v mládežnických kategoriích, ale v konkurenci Neymara, Williena nebo Douglase Costy je to pro něj velice náročné. Jako většina Brazilců, tak i Malcolm pocházel z chudých poměrů a jeho fotbalové schopnosti zachránily celou rodinu. Ti, co jste ho už znali před příchodem do Barcelony, tak to je pravděpodobně díky jeho výkonům v Bordeaux. Ale ještě předtím, než se stěhoval do Evropy, tak stihl vyhrát s Corinthians brazilskou ligu. V úvodu videa už jsme si Malcolma trochu představili, takže víte, jakým stylem přibližně hraje a co už ve svých 21 letech dokázal. Ale teď se podíváme, jaký vliv bude mít jeho příchod na Barcelonu a celkovou taktiku. V minulé sezóně začala Barcelona s rozestavením 4-3-3, ale po zranění Dembeleho přešli na 4-4-2, ve kterém hrál důležitou roli Paulinho, který se v létě mimochodem vrátil do Číny, pokud vám to náhodou uniklo během mistrovství světa. Přišel místo něj jiný záložník, shodou okolností další Brazilec, další mladík, tentokrát Artur, který by měl nahradit právě Paulinha uprostřed zálohy, ale spíše očekávám, že Barcelona změní rozestavení. Podle mého názoru jsou ve hře dvě varianty, konkrétně návrat ke 4-3-3, které Barcelona hrála s trojzubcem Messi, Suárez, Neymar, nebo 4-2-3-1 s tím, že se Messi přesune na podhrot. Co se týče varianty 4-3-3, tak je celkem jasná. Messi by se vrátil zpátky na pravé křídlo, Malcolm by se přesunul doleva a v útoku by nastupoval Luis Suárez. S tím, že Coutinho by tvořil hru z prostředka společně s Rakitičem a Busquetsem. Nemyslím si ale, že by tahle varianta byla ideální. Malcolm vlevo nevyužije svůj plný potenciál, Messi naopak stárne a na křídle by zbytečně ztrácel příliš mnoho sil. Z mého pohledu může Barca tyhle dvě rozestavení rozdělit do několik variant, protože do každého může dát trochu jiný hráče, čímž se změní specifikace celého týmu. V rozestavení 4-3-3 je možné například na hřiště poslat dvojici Messi-Coutinho,
S tím, že uprostřed hřiště by nastoupila nová posila Arthur nebo můj oblíbenec Denis Suárez. Ale to je podle mě úplně nejhorší varianta, protože jak Messi, tak Coutinho se rádi stahují do prostřed hřiště a nikdo by nedržel štířku. Takže tahle varianta je za mě úplně nejhorší a úplně bych ji vyloučil. Ale dávám to jako jednu z možných variant, protože je to teoreticky možný. Další variantou je přejít na rozestavení 4-2-3-1 a ze sestavy vynechat Coutinha s tím, že Messi se přesune na podhrot a křídla obsadí mladíci Dembele s Malcolmem. Do středu zálohy jsem nedal Coutinha kvůli tomu, že v tomhle rozestavení se hraje na dvoučlenou zálohu, takže je potřeba, aby byl hráč silný taky směrem dozadu a pozičně disciplinovaný, což Coutinho není. On má přednosti úplně nikde jinde, takže proto jsem dal přednost pracovitějšímu Rakitičovi. Ani tuhle variantu však nevidím jako ideální, protože Malcolm i Dembele ztrácí hodně míčů, takže mít na hřišti dva hráče, kteří se příliš často pouští do individuálních soubojů, ale zároveň několikrát za zápas míč ztratí, by nebylo příliš efektivní. Zároveň hráč kalibru Coutinho zkrátka nemůže ani zůstat na lavičce. Přesto je rozestavení 4-2-3-1 z mého pohledu pro Barcelonu ideální. Pouze s mírnými úpravami. Konkrétně s tím, že levé křídlo by měl obsadit Coutinho, který bude mít za úkol se stahovat více do středu hřiště a pomáhat dvojici Rakitic Busquets s rozehrou, respektive s tvorbou hry a zakládáním útoků, s tím, že Messi bude operovat jako staženější útočník a tvůrce hry, ale nemusel by se stahovat úplně tak hluboko. To by byl úkol Coutinha, s tím, že na pravé straně by byla jeden z dvojice Dembele Malcolm, kteří by drželi šířku. Potom, jestli bude hrát Dembele nebo Malcolm, je prakticky jedno, záleželo by na tom, kdo má jakou formu, nebo kdo by měl momentálně lepší formu. Tam si nemyslím, že by měl být jeden hráč, naopak si myslím, že oba dva se budou točit, což oběma bude vyhovovat, nebo možná jim to nebude vyhovovat, protože každý chce startovat každý zápas základu, ale co se týče týmu, tak to 100% bude vyhovovat Barceloně, protože bude tam zkrátka větší konkurence a bude to nutit k lepším výkonům. Každopádně, co se týče nějakých taktických věcí a taktického pohledu, tak za mě je tohle rozestavení úplně ideální, protože je tam kreativita v podání Coutinha s Messim, je tam rychlost a dribbling v podání Malcoma nebo Dembeleho, ale zároveň je tam i stabilita uprostřed hřiště, kterou zajišťuje dvojice Rakitic Busquets, takže myslím si, že tenhle tým by byl už velice, velice zajímavý. Potom samozřejmě je tady otázka, že nejsou tady dostatečně kvalitní náhrady. Nevím, v jaký formě přiletěl do Barcelony Arthur, nebo jaký má on momentálně kvality, protože reálně jsem ho viděl hrát pouze na videích. Co se týče Denise Suáreze, tak on by tam samozřejmě mohl hrát, ale taky ho spíš vidím na levý křídlo jako náhradu za Coutinha, protože je to ofenzivnější typ hráče a do dvoučlenné zálohy ho nevidím jako ideálního. Takže reálně Barcelona nemá vlastně náhradu za Rakitiče a Busquetse do uprostřed hřiště. Respektive, jasně, je tam potom ještě Rafinha, ale to je úplně stejný případ. Zase příliš ofenzivní hráč, který zkrátka nemůže hrát ve dvoučlenné záloze. Takže v tomhle, myslím si, že Barca má ten tým hodně tvořený na rozestavení 4-3-3, kdy tam mají hráči jako je Denis Suárez, Coutinho, Rafinha, Arthur, a to jsou hráči, kteří jsou ideální v té trojčlenné záloze, ale ve dvoučlenné už tolik hrát nemůžou, což prakticky může jenom Rakitic s Busquetsem, takže myslím si, že bude pro Barcelonu důležitý, aby ještě někoho přivedla, ale to teďka tady nechci rozebírat, vrátíme se ještě konkrétně k téhle formaci a té základní sestavě. Při bránění se Barca vrátí k rozestavení, který využívala minulý rok, tedy 4-4-2, s tím, že normálně se bude hrát 4-2-3-1, ale v momentě, kdy budou bránit, budou bez míče, tak jenom přepnou na rozestavení 4-4-2, s tím, že v útoku zůstane Suárez a volnou pozici bude mít Messi, naopak Coutinho buď s Malcolmem nebo s Dembelem podle toho, kdo bude hrát na pravém křídle, zavřou prostory vedle dvojice Rakitic Busquets a vytvoří vlastně společně s nimi čtyřčlenou zálohu a měl by se bránit ve třech blocích. 4 obránci, 4 záložníci a 2 útočníci, kteří budou prakticky využívány jenom při napadání, ale potom jak Suárez, tak Messi už při té obranné fázi vypínají v momentě, kdy vlastně se překoná ten první val. Každopádně, abych se vrátil ještě k dvojici Dembele, Malcolm, tak podle mě oba mají hodně velký potenciál, takže záleží na nich, jak s ním naloží a za několik let, až odejde Messi, tak je dost možný, že křídla Barcelony zaujmou právě oni dva a Coutinho se přesune doprostřed. Samozřejmě s tím předpokladem, že oba naplní svůj potenciál. Co se týče Dembeleho, tak bych vůbec neviděl jako problém, že mu přišla konkurence. Naopak si myslím, že Barcelona na to křídlo nutně někoho potřebovala, aby se Messi mohl přesunout více do středu hřiště.
Myslím si, že Dembele mu by to mělo prospět a ve finále by to mohlo prospět nejenom Barceloně, ale právě i samotnému Dembelemu, protože já osobně mu věřím, jenom byl na ní možná až velký tlak. Vím, že spoustu fanoušků Barcelony si myslí, že je přeceňovaný, že na to nemá, že to byl zbytečný nákup. A já sice souhlasím s tím, že byl předražený, ale bylo to prostě ovlivnění tím, že těsně předtím odešel Neymar za úplně šílenou částku, takže přirozeně potom, ať by přistoupil kdokoliv do Barcelony, tak by byl předražený. To léto zkrátka všichni chtěli Barcelonu natáhnout, protože všichni věděli, že mají peníze za Neymara. Ale já osobně Dembelemu jako jednoznačně věřím a naopak od něj očekávám, že tuhle nebo další sezónu dokáže naplnit svůj potenciál a postupně bude jednou z hvězd Barcelony. Co se týče ještě Malcoma, tak bych upozornil na jednu velice důležitou věc a tou je výkupní klauzule. Ta je totiž u Malcoma nastavená na 180 milionů euro, což při současném trendu nakupování hodně riskantní částka. Upřímně, Malcom má potenciál být jedním z nejlepších křídel na světě a pokud přihlédneme k tomu, jak se ceny za přestupy rapidně zvedají, tak je reálné, že s tím Barcelona znovu bude mít problém. Evidentně případ Neymar nestačil a vedení Barcelony se znovu nepoučilo. Způsob, jakým pracují s výkupními klauzulemi v Madridu a Barceloně, je prostě úplně totálně diametrálně odlišný. A tohle je faktor, ve kterém Barcelona extrémně zaostává. Na druhou stranu bych chtěl ale Barcelonu pochválit za styl, jakým nakupuje v poslední době, protože Malcom je další mladý hráč. Ať už to byl před ním Dembele, Arthur nebo Lenglet, případně by se do toho dal zařídit i Coutinho, který mu sice není 20, ale pořád je to jeden z mladších hráčů, tak jdou v Barceloně správnou cestou. Zároveň v Barceloně bylo naprosto klíčové, aby se pustili do toho omlazení kádru, protože úplně reálně, když se podíváme na věk hráčů, Piqué 31, Alba 29, Busquets 30, Rakitic 30, Messi a Suárez 31. Navíc odešel Iniesta, kterým bylo 33 a Paulinho, kterým bylo 30. Takže můžeme vidět, že drtivá většina základní sestavy z minulé sezony měla 30 a více let. Omlazení v Barceloně přichází z mého pohledu trochu pozdě, protože je ideální postupně kádr okysličovat, ale lepší pozdě, než ještě později nebo nakonec vůbec. Celkově hodnotím přestup Malcoma jako povedený, jedná se o hráče, kterého Barcelona potřebovala, zároveň mladý, s velkým potenciálem a ulehčí život Messimu. Takže pokud se ti video líbilo, dej nám určitě odběr, klikni na zvoneček, ať už si neuteče žádný fotbalový video, protože zvoneček Army je nejvíc. A co víc, asi už se s vámi jenom rozloučím, klasicky se mějte přesně tak, jak chcete a já se na vás budu těšit zase zítra už na osobním účtu.